Partneři poskytují od začátku poradcům Astorie maximální servis a klientům Astorie atraktivní podmínky. Bez ochranných křídel Astorie by však takových výhod poradci a klienti dosáhli jen stěží. Společnost Phoenix se specializuje na výrobu a prodeji elektrických topných systémů. Stala se špičkou ve svém oboru, a to nejen v České republice. Uspěla také v zahraničí. Začínali jsme hned po sametové revoluce v roce 1990. Ty začátky byly těžké. Na druhou stranu to bylo opravdu velmi krásné období našeho života, velmi tvůrčí, velmi plné nových informací. Dalo nám to obrovský pocit sebeuspokojení, že jsme to období zvládli a vybudovali jsme firmu tam, kde dnes jsme. Dnes se totiž na špici udrží jen ti cílevědomí a vytrvalí. A přesně takový Phoenix je. Za těch 21 let podnikání jsem si zvykl na to, že podnikání je obrovský oceán plný nejistoty a že v tom oceánu je potřeba hledat ostrůvky, na které si člověk může stoupnout, na které se může opřít. Jsou to ty ostrůvky jistoty a bezpečí. A já jsem velmi rád, že jsme našli takový jeden ostrůvek, který se jmenuje Astorie a dává nám právě ten pocit určitého bezpečí a zajištění, které potřebujeme a které se velmi rádi opíráme.